A zbývá nám probrat si, jak se vlastně takovýto trh peněz bude dostávat do rovnováhy. Pamatujte si důležitou věc, že totiž držené množství peněz se vždycky musí rovnat peněžní zásobě. Ale to neznamená, že se poptávané množství musí rovnat nabízenému množství peněz. Právě v tomhle tom je rozdíl. A představíme si situaci, kdy tedy lidé drží přesně tolik, kolik se nabízí. Takže to je v pořádku, je rovnováha. Ale najednou dojde ke změně důchodu a s rostoucím důchodem na to bude nějakým způsobem reagovat spotřeba. Lidé budou více nakupovat. Ale tím, jak bude teda růst spotřeba, lidé budou potřebovat více peněz. Tedy poroste transakční část poptávky po penězích. Ale nabídka peněz je dána, ta je fixní, prostě centrální banka tam dala určité množství, které nebude měnit. Lidé tak chtějí vlastně více peněz, než je v té ekonomice dáno. A tak, aby se daný trh dostal do rovnováhy, musí nám vzrůst úroková míra. Ale jak bude ta úroková míra růst, bude také klesat spekulační motiv držby peněz. A tato část z toho spekulačního motivu, ty peníze, se vlastně přemění, přesunou do té transakční části. Mění se tedy struktura poptávky po penězích. Při poklesu důchodu samozřejmě by to bylo obráceně. A nakreslíme si to. Máme tedy MS, to je ta fixní nabídka, máme nějakou poptávku po penězích, která je spojena s úrokovou mírou. Teď je daný trh v rovnováze. Pokud tedy dojde k růstu poptávky po penězích, takže ta se nám posune takhle. A aby se trh dostal zase do rovnováhy, tak se skutečně musí zvýšit ta úroková míra. Tak a z toho můžeme dále vyvodit, že důchodová rychlost peněz není konstantní, což je důležitý právě předpoklad pro keynesiánskou ekonomii. Je tu teda spor, protože v tomhle tom případě keynesiánci říkají, že je nebo může být problém s měnovou politikou, když ta důchodová rychlost není konstantní, když si vzpomenete na tu kvantitativní rovnici peněz. A je to vlastně jeden z důvodů, proč keynesiánci preferují fiskální politiku.